Ahoj děti. Strana nadepsaná dítíní 3 je zakončena čtvrtým cvičením. Toto cvičení jistě zvládnete samostatně, proto prosím přerušte video, vyřešte samostatně a potom se vraťte, ještě řešení porovnáme. Tak se dejte do práce. Výborně, máte hotovo. Nejdříve jste si však přečetli zadání, které zní přečti a nakresli. Tak já čtu hodinky. Tak nakreslit jednoduše hodinky. Vlastně kruh. To je ten ciferník. Takhle přidám pásek a budou to náramkové hodinky s ručíčkama. Jednoduše. Šaty takhle, takhle, krátké rukávy a tak dámské šaty. Další kniha. Tak to si myslím, že by se dalo jednoduše nakreslit. Takhle. Ještě obloučky. Bude otevřená ta kniha. A teďka tady takhle nějaký stránky, takhle stránky a takhle stránky. Tak mám knihu. A poslední. Sluníčko, tak to je jednoduché, tak a paprsky, kruh a rovné čáry. A protože se vám dařilo, tak se na vás to sluníčko bude smát a hodně smát.